básem o diktátu, který ve snu dopadl dobře. Diktát. Když se dozvím, že diktát píše, skočil bych ze střechy rovnou na zem. A už to tady je. Diktát se nám diktuje. Učitelka říká, mi to myšlu přijedu. A já už vím, že jedničku mít nebudu. A diktát se dy... No? A já už dvojku... A já už dvojku předem vzdal. A už to tady je. Odevzdávat mám. A já už vím, že ani čtyřku nemám. Koukám z okna na mezi jejich pět. Z učitelky úzd zní březovský pět. V tom spadnu z postele. Diktát nebyl. Skáču veselé.